takhle to podá. No to bych nebude cukat, jo. Tak to ne, tak počkej, tak já budu naší jízdu. Ty vole, je to ty vole. Jasně. Takový uklidňující. Kači, zamávej mi, zamávej mi. Oni ještě nejedou. Čaues! Už asi to není dobrý. Už asi jedem. Teď právě jedem dolů. To je prdel. Já si ho držím na ruce! Já ho držím na ruce, víš co? My jsme tam napěkovali. Jako pro mě si jsme na tomhle, co jsme dělali na pustu. Ty vole! Ježiš, tohle je jednoducho! Do prdele, dobro! Ne, to nechceš vidět, ten dolů! Do prdele! Ježišmarja! Prostá, kurva, mám teď problém. Ty kjávo! Tohle nechceš! Ježiš! Ty kráso! Prej na to vlastně chodil, už by bylo 8. Ty Ježiš, ne blbě. Ježišmarja! Ty kjávo! Ježiši Kriste! Ty vole!